Sponzorem tohoto pořadu je Česká jezdecká federace, zastřešující organizace jezdeckého sportu v České republice. www.cjf.cz. Příjemný sportovní zážitek při sledování českého skokového poháru vám přeje Czech Equestrian Team, sponzor pořadu. Inteligentní společník dnešního večera. Mercedes-Benz 3D E. Dámy a pánové, krásné ráno. Dámy a pánové, krásné ráno, 9 hodin vydáme první finálovou soutěž nedělního programu v rámci kolínské velké ceny, která to poprvé zavítala se do tohoto areálu Nekustický Hradiště Ostravské. Finále Czech Junior Cupu, základní část jeho startu je celkem 47 dvojic, takže poměrně početné startovní pole. No a kolik z nich dokončí bez chyby a probojuje se tak na startovní listinu v rozkatování, jelikož jedeme dle článku 2.3.8.2.2 pravidel, tak to si samozřejmě musíme počkat. Začínáme v té nižší věkové kategorii, 12 až 15 let, a to dvojicí Sympatie S a Tereza Svobodová. Dvojicí a reprezentuje Horse Rhythm Team. Do kolbiště, tam zahajovací dvojice Sympatie S a Tereza Svobodová, jestkyně, která v loňském žebříčku obsadila druhé místo. Myslím tím samozřejmě žebříček po 12 kvalifikačních kolech, ze kterého se rekrutuje 20 postupivších do konečného v loňském roce olomouckého finále. Hradiště Ostravské poprvé ve své historii hostí pohárový meeting. Kolínská velká cena přeci jenom trochu putovní po středních Čechách. Byli jsme zvyklí jí vídat řadu let na Ptýrově. Poté jsme prožili dva ročníky v areálu Wigwam v Němčicích, ale to tedy premiérově tady v Hradiště Ostravské na levém břehu řeky Labe. Počasí dnes opravdu ukázkové a zahajovací dvojice zatím jde parkourem bez chyby než té stinné části. Zahajovací dvojice byla bezchybná, čas 72,56 sekundy. Stanovený čas parkouru je 70,8 vteřin. Jezdecký skup Mělník reprezentuje Papája Jana a Markéta Mikola. Tak bohužel pát dvojky vylučuje dvojici v finále Czech Junior Cup série, jejímž partnerem je Česká jezdecká federace. Zůstáváme u mělnických barem, že do kolbiště vstoupila Eliška Špedlová a Laurus 1.
Říkáme, že bude upraveno. Poté zase zvon a arena se otevírá pro Mělnickou dvojicu Lachos 1 a Eliška Hasnedlová. Eliška Hasnedlová, jedna z nejmladších účastnic tohoto finále, letos 13 leta. Teď se nám sešly vlastně v těsné blízkosti 4 13-leté jeskyně. Po Elišce půjde ještě Natálie Kovářová, Anna Helebrantová a za malou chvíli potom i Aneta Červená. Takže i takto mladé jeskyně už se řadí na startovní listiny ve finále Czech Junior Cupu v rámci jednotlivých velkých cen. My si samozřejmě projdeme i parkour, který je z dílny stavitelského dua Václav Drbal a Jan Šíma. Sledujeme soutěž na obtížnosti 120, respektive 130 cm. Je to handicap, tak jak jsme zvyklí v rámci finálových soutěží, a nejen finálových, i kvalifikačních soutěží Czech Junior Cupu. Takže budeme dvakrát měnit výšku překážek. Zatím tedy Eliška Hasnedlová a Laurus jdou s jednou chybou, teď ale připisují druhou na osmičce, což je Oxer na diagonále. Máme to linie na 19 metrů. A teď ta stinná část, pokud diváci znají prostředí Hradišku Úsadské, z pohledu z věže rozhodčích ta pravá strana. Mělnická dvojice v cíli, na kontě mají po třech chybách 12 trestných bodů, čas je 74,32 sekundy. Zazněl zvon, který otevřel koupiště další 13-leté jestkyni, Natálie Kovářová a Cascarello, prezentují stáj Cvíkr. Jedna z mála moravských dvojic, která přijala pozvání sem do Hradíška na další pohárový meeting. Letošní pohárový ročník má za sebou teprve dvě velké ceny, obě na Moravě po zrušení martinického zahajovacího meetingu pro velkou nepřízeň počasí a velké přívaly deště. Tak vlastně tím zahajovacím meetingem bylo Brno. Začátkem května se skákalo tam, juniorské finále bylo na programu v pondělí, státní svátek. O 14 dní později, minulý týden, potom se vše přesunulo do Ostravy. Tak bohužel tato dvojice je vyloučená pro třetí neposlušnost. Páté startovní pořadí patří dvojici hájící barvy jízdecké stáje LH Praha, Anna Helebrantová a Epo van de Achterhoek Z. Já ještě dokončím myšlenku ohledně putování skokového poháru po českých a moravských kolbištích, takže po Ostravě hned týden na to jsme v Hradišku Úsadské, takže vlastně první české kolo, i protože žebříček, který je sestavován po každém kole, je prozatím poměrně krátký a figurují v něm hlavně moravské dvojice, i když samozřejmě je tam Jiří Skřivan na šestém místě, je tam i Vanda Tnějová, Denisa Menčíková na místě druhém, ale ten žebříček se rozroste hlavně po tom dnešním finále, protože tady je opravdu nabité startovní pole a byli jsme svědky velmi dlouhých startovních listin v rámci všech závodních dní, čtvrtek, pátek, sobota, no a jak sami za chvilku uvidíte, nebo během dnešního dne uvidíte, tak i ty nedělní startovní listiny jsou hodně dlouhé. Do velké ceny zatím nahlášeno 52 dvojic, takže bude se na co koukat a ten dnešní sportovní program bude hodně dlouhý. Jak je na tom Anna Helebrantová a Epo van de Achterhoek Z, což je valach rozjedný v roce 2011 v Belgii. Zatím mají na kontě 4 trestné body po jedné chybě. Teď už jsou ty závěrečné pasáži. Poslední obrat na pravou ruku na překážku s číslem 11. Konečné počtování 4 trestné body, čas byl 74,81 setina sekundy.
Jezdecký klub Marianovice reprezentuje šestá startující dvojice Lola Trenč a Anna Laninová. To je jezdkyně, která se velmi pravidelně účastní pohárových mítingů. V loňském roce v tom konečném účtování figurovala na děleném třetím místě žebříčku, když nazbírala celkově 87 bodů. Jedna z mála takto mladých jezdkyň, jakož letos slaví 15. narozeniny, která si prožila v loňském roce i mistrovství Evropy. Samozřejmě se představila olomouckým divákům ve finále loňského ročníku Czech Junior Cupu. Jezdkyně, která bývá se svými koňmi pravidelně velmi rychlá v kolbišti, s časem opravdu nemá problém ve většině případů. Dnes zatím bezchybná, teď je v té pasáži 7-8, jak jsme říkali, na 19 metrů. A teď už obrat na pravou ruku do prozatím stinné části. Tam je kombinace 9A a B na 7-70, oxerkolový skok a potom na 22-30, desítka. Teprve druhá bezchybná dvojice, ale znamená to jedno jediné. Máme zajištěno rozeskakování v rámci dnešního finále Czech Junior Cupu. Ten čas byl tradičně velmi solidní, 69,12 sekundy. Sherry Blue a Viktorie Žižáková, další dvojice z té nižší věkové kategorie 12 až 15 let v rámci juniorské série, dvojice reprezentující farmu Kýrov. Pojďme si postupně projít parkour, který je připraven, jednička, kolmý skok, potom tedy oxer s číslem 2, obrat na pravou ruku, na trojku, teď už ale jsme za čtyřkou, to je oxer. Prvá kombinace, 5B na 10,80, kolmý skok a oxer. Takže dva calové skoky a na 26 metrů potom kolmý skok s číslem 6. Další diagonála, o té jsme se už zmiňovali, oxer a kolmý skok na 19 metrů. Dvojice zatím bezchybná, takže rozeskakování je blízko. Čas každopádně bude stačit, jak jsme říkali, stanovený čas parkouru je 78 vteřin. V tuto chvíli je Viktorie Žižáková někde okolo minuty. Jingle zní, znamená to jedno jediné, že i Šeriku a Viktorie Žižáková byli dvojicí bezchybnou a řadí se tak na startovní listinu rozeskakování. Vracíme se do dělnických barev a to prostřednictvím dvojice Payday a Aneta Červená. Payday a Aneta Červená, dvojice, která odstartovala, no a Valach Payday, ten toho už v rámci pohárových soutěží zažil opravdu hodně. Rozený je v roce 1999 po Gelinusté, matka po předsvit 1061. A Payday, ten už protáhl, řekněme, touto obtížností řadu dnes velmi úspěšných jezdkyň, které prošly Mělnickou líhní, Denisa Vegrichtová, samozřejmě Markéta Miková a tak dále. Řada dalších, ty všechny sedlali tohoto Valacha Payday. Ale dvojice dnes nebude bezchybná, už mají na svém kontě 8 trestních bodů. Teď točí na pravou ruku do té závěrečné pasáže, druhá kombinace 9A a B a potom zeď s číslem 10 a obrat na pravou ruku na poslední překážku kurzu. Celkově 8 trestních bodů, čas 71,15 sekundy. To byla mělnická dvojice Payday a Aneta Červená.
stále jsme v nižší věkové kategorii 12 až 15 let a v kolběžní domácí dvojice reprezentující tělovýchovnou jednotu Ekulskinský Kventina 2 a Anna Dejneka. Domácí dvojice odstartovala velmi slibně, zatím jde parkourem bez chyby. Pro tuto jezdkyni je to, pokud se nemýlím, první účast ve finále Czech Junior Cupu. Jedna chybička přeci jenom přišla na té závěrečné diagonále, můžeme říct na té druhé diagonále na osmičce. A teď velké komplikace při vstupu do kombinace. Bude zvoněno a ještě překonání úplně skoku mimo pořadí, ale bylo to po zazvonění, takže by to nemělo mít vliv na další průběh. Takže bohužel dvojice vyloučena pro skok mimo pořadí. Uzavíráme první desítku startovní listiny a to Marianovickou dvojicí Helix Fahendetehov a Lenka Slavíčková. Kolběžti vše opraveno, tam jsme viděli velké komplikace domácí dvojice při vstupu do kombinace, jelikož potom výjetí do pravé strany absolvovali ještě další skok, neplánovaně, to ani jeskyně nechtěla, tak to bylo důvodem vyloučení. Nicméně pojďme dál, Lenka Slavíčková a Helix Fahendetehov, jak jsem říkal, reprezentují jezdecký klub Marianovice, takže patří do té líhně Kateřiny Vašákové. Zatím bez zaváhání a do cíle je ještě poměrně dlouhá cesta. Už jsme to zmiňovali, že počasí dnes, neprečeno po všechny závodníky tady v Hradišku, je ukázkové, pravda. Prošli jsme si teploty od 12 stupňů Celsia do dnešních tropických, ale bez komplikací a myslím si, že ten dnešní program bude opravdu ozdobou celého mítingu Kolínské velké ceny v rámci 16. pohárového ročníku. Teď ta druhá kombinace, tam měla problémy domácí dvojice Quentina a Anna Dejneka. Kvarteto bez chybních je kompletní, doplnila ho Lenka Slavíčková a Helix Fahendetehov. Takže se i tato dvojice bude chystat na svůj start na rozeskakování. No a zatím poslední z té nižší věkové kategorie je Martina Holcová a Wendy Hahn, další z Marianovických dvojic, které se probojovaly o startovní listinu dnešního finále Czech Junior Cupu. Martina Holcová, stejně jako Lenka Slavíčková, letos 14-letá jezdkyně. Jezdkyně, která teprve sbírá své zkušenosti v rámci finálových soutěží Czech Junior Cupu. No a za malou chvíli půjdeme do té druhé vyšší věkové kategorie 16 až 18 let.
tam se nám představí, řekněme, většina startovní listiny. Celkem startuje 47 dvojic, takže téměř kompletní startovní pole, které povolují pravidla. Ta říkají, že ve finále může startovat elitní padesátka po kvalifikačních soutěžích. Čtvrtá chvíle na poslední překážce, takže tato dvojice má na samozřejmě celkově 16 trestných bodů a čas byl 69,99 sekundy k tomu. A jdeme do té vyšší věkové kategorie, takže je tu krátká reklamní pauza. Čtyři dokončili bez chyby a řadí se tak na startovní listinu skakování. Vypadá to, že to skakování dnes bude poměrně početné, i když na druhou stranu musíme zmínit, že překážky budou v této chvíle výšku 130 cm a pouštět si jenom poměrně zásadní síť do startovního pole. A jdeme dál startovní listinou. Postupujeme dál s nadovní listinou dnešního finále Czech Junior Cupu. Otevíráme věkovou kategorii 16 a 18 let a to dvojicí reprezentující sportovní stáž Panečka Kalm a Nikol Janatová. Prosíme nestartovat ještě. Stále čekáme, až bude v aréně vše upraveno. Trochu se sbor unáhlil v tom povolení startu pro Nikol Janatovou. Takže ještě úprava výšky kombinace, no a poté by už mělo být opravdu vše připraveno. Tak, teď vážně zvoněno, startuje Kalm a Nikol Janatová. 12. dvojice ve startovní listině dnešního juniorského finále. Sledujeme jeskyni, která bodovala už i v loňském ročníku Czech Junior Cupu, tam brala 11 bodů. A bylo to při tehdy ještě domácí velké ceně na Ptýlově.
zatím dvojice postupuje parkourem bez chyby, teď točí už na tu, můžeme říci, téměř závěrečnou diagonálu 7-8, ale bohužel tam přichází na oxidu chyba, takže Nikol Janatová a Kalm se nezařadí mezi bezchybné a tím pádem se kvalifikující dvojice do rozeskakování. Čas dvojice je 50-79 a po jedné chybě mají na kontě 4 přísné body. Dumul a Petr Dajbych, to je 13. startující dvojice. Petr Dajbych, pravidelný účastník soutěží Czech Junior Cupu. V loňském roce nasbíral nejvyšší počet bodů, celkem 113, a do finále šel tedy z první pozice. V loňském roce na druhém místě v této vyšší věkové kategorii byla Denisa Wegerichtová, na třetím potom Patricie Brusová, těsně za ní o 2 body Lenka Hezmanová a o další 4 body zpět Valentína Poláchová. Věnujme se ale aktuálnímu dění v kolbišti. Petr Dajbych odstartoval. Prvá kombinace 5 A a B na dva calové skoky, kolmý skok Oxer a na distanci potom šestka. Kolmý skok, tam by mělo být dle stavitelského dua 26 metrů. A Petr Dajbych v této fázi soutěže nebude bezchybný. Čas 72-61 po dvou chybách, 8 trestných bodů má na kontě Dumol a Petr Dajbych. Ptírovské barvy prezentuje Mercy 4 a vyjí předle Denisa Hyková, 14. startující dvojice, která již má zvoněno. A Mercy 4 je klisna plemene český teplokrevník, rozená v roce 2004 po Topaz 14. Matka po předsvit 13-54. A Denisa Hyková v loňském roce na 17. místě žebříčku, když celkem bodovala 7krát, nazbírala 58 bodů a samozřejmě to byla vstupenka do olomouckého finále. Má dvojice na kontě jednu chybu, takže i pro ní zůstane dnešní rozeskakování zavřeno. Teď je poměrně silný atak horní bariéry, ale zůstala v háku, takže stále s jednou chybou dvojice pokračuje dál. Časomíra ukazuje hodnotu 75,1 sekundy k tomu. Bohužel dvojice vypovala a tím pádem se skloviště odnáší 4 trestné body, které jí zavírají cestu do rozeskakování dnešního juniorského finále. Masterhorse Club by měla reprezentovat Kateřina Tomanová a Campus 1, nicméně aréně nejsou. Už tam vyčkává povolení startu Venecia 1 a Sára Finsterle. Tedy dvojice reprezentující sportovní stáj Klameš. A
Takže jak je vidět, tak Kateřina Tomanová startovat v dnešním finále nebude. A proto je tu Sára Finsterle, také vele zkušená jezdkyně. I přes svůj mladý věk, letos 16 leta, toho prožila. A to nejen na českých, ale i evropských kolbištích opravdu hodně. Pravidelná účastnice republikového mistrovství. V loňském roce startovala na vlastní žádost té vyšší věkové kategorie, i když nemusela, ale vyžádala si to, no a v žebříčku figurovala na 10. místě konečného pořadí, když si připsala 3 cenná vítězství a v Olomouci potom brala dalších 19 bodů. Plný bodový příděl Martinice, potom 4. velká cena, to byl Kolín. 11. meetingem byly středočeské Hořovice, no a jak už jsem říkal, 19 bodů potom v Olomouci, takže opravdu ta loňská sezona byla vele úspěšná. Letos zatím do pohárových bojů nezasáhla, přeci jenom, jak jsme říkali, sledovali jsme dvě kola, a to Brno a Ostravu. První bezchybná z té vyšší věkové kategorie je Sára Finsterle a Venezia 1, pátá dvojice celkově, která se řadí na startovní listy pro skakování. V kolbišti Valentina Poláková a Aquador, dvojice reprezentující stáj Cvinkr. 5 jedna z mála moravských dvojic, které přijali pozvání do Hradiška Usacké. Já jsem měl možnost hovořit s Janem Cvingrem, což je trenér těchto jezdkyň, a ten říkal, krásně nám to pasovalo do celkového pořadí závodu, tak jsme vyrazili i na pohárovou premiéru do Hradiška Usacké. Opak tento tým bude vynechávat už za 14 dní velkou cenu v Litomyšli, aby se připravil na další pohárová klání. Ten program skokového poháru je hodně náročný, hodně dlouhý. Letos bylo celkem naplánováno 11 velkých cen, i když hodnoceno bude pouze 10. Už jsme to zmiňovali, že zahajovací Martinice byly pro nepřízeň počasí a velké přívaly vody zrušeny. Teď už ale vše běží podle plánu. My si samozřejmě i ten program zmíníme. Za 14 dní každopádně tím nejbližším dalším meetingem bude Litomyšl. Tradičně velmi příjemný meeting. Areál na Suché, kam se velká cena přesunula po mnoha letech u primátorské hráze. Ten skýtá veškeré zázemí právě pro meetingy v rámci parkourové extraligy. Dvojice v síli, jejich čas je 79,78 setiny sekundy a celkem mají na své kontě 21 trestných bodů. Představí se nám domácí dvojice, v barvách stáje Eglus Kinský, Autonom a Patricia Břízová. Teď velké komplikace domácí dvojice u sedmičky.
odmítnutí poslušnosti, pobouření překážky, takže samozřejmě zazněl zvon, je zastaven čas. Technický personál musí překážku uvést do původního stavu a poté bude domácí dvojice pokračovat. Nicméně je penalizována dalšími 4 trestnými body a jelikož byl zastaven čas, tak ta penalizace je i časová a dostává 6 trestných sekund k celkovému času. Čekáme na znamení, že je vše připraveno. Stalo se právě teď, zazněl zvon, takže kolbiště se otevírá a při odskoku u překážky číslo 7 bude opět spuštěn čas, aby mohla dokončit Patricia Břízová a Autonom, což je kůň, kterého jsme vídali v sedle s Janou Kovářovou v barvách Slavie VŠ Plzeň. Teď už ale, pokud si nemýlím, tak druhou sezónu je v péči právě Patricie Břízové. No a dvojice pokračuje dál, zatím má na kontě tedy 8 trestných bodů. Dostává se do té závěrečné pasáže. Dvojice momentálně v péči Martina Šoupala, který tady hodně prožívá tento start. Dvojice v cíli, čas je 82.37 a celkem mají na svém kontě 10 trestných bodů. Uzavíráme společně druhou desítku startovní listiny dnešního finále Čepinho kapu soutěže v celé konce společnosti Vetokino a to židovickou dvojicí Jacek Vick, Fanten Bribruk a Aneška Dřichová. Blížíme se polovině startovní listiny dnešního finále juniorů. Zatím jsme viděli 5 bezchybných dvojic. Dá se očekávat, že ta startovní listina pro přeskakování bude někde okolo 10, možná 12 dvojic. Takže můžeme říct takové optimální startovní pole pro dramatickou koncovku finálové soutěže juniorské série. Jejímž partnerem je i letos Česká jezdecká federace. A zmiňovali jsme kvalifikace. I tady v Radíšku se jeli kvalifikace 2. Ta druhá byla na styl a tyto stylové soutěže jsou započítávány do styl šampionátu sezóny 2017. A opět startovní listina při kvalifikaci stylové byla hodně dlouhá, nakonec se startovní pole dělilo na 3 oddělení a v tom třetím především přišla skvělá konkurence. Stylovým komisařem byl Jan Šíma a dokonce 5krát se známky dostaly přes 9, což nebývá v žádném případě pravidlem. Zapisujeme čas 65,40 sekundy po 4 chybách a dvojice na kontě 16 trestných bodů. Opět uloží Mariana lidské barvy v rámci tohoto juniorského finále a to prostřednictvím dvojice Alkaz a Martin Vašáš. Zatím je 5 bezchybných. V té vyšší věkové kategorii tedy pouze jedna jediná a to je Sára Finsterle a Venecia 1. Teď už ale Martin Vašák a Alkaz.
Martin Vašák Alkas odkryl cílovou linii v čase 69.96, ale bohužel po jedné chybě, která jim zase vrátka do dnešního rozeskakování. Posouváme se dál startovní listinou, 22. dvojice je v aréně. Sára Zdaňková a Kootka reprezentují jízdecký Delta. Kolotka a Sára Staňková, dvojice, která v tu chvíli už jde za prvou kombinací, no ale bohužel už ví, že pro ní tímto parkourem účast ve finále Czech Junior Cupu v rámci kolínské velké ceny skončí, jelikož ve zmíněné kombinaci chybovali a dokonce přerazili jednu z bariér. Pokračují dál s další chybou, takže 8 trestných bodů prozatím mají na svém kontě. Bohužel další pád, který postihl dvojici Kolotka a Sára Staňková, ale vypadá to, že oba aktéři budou v pořádku. Takže dvojice ale opouští po svých, samozřejmě pád důvodem vyloučení. 23. pozice ve startovní listině patří dvojici reprezentující sportovní klub Gestišelburgov Belichar, Kasino B a Michaela Klugarová. Samozřejmě pády nevídáme vůbec rádi v rámci parkourových soutěží, nicméně úplně bez nich se to asi neobejde. Vždy je důležité, aby oba aktéři byli v péči lékaře. Na každých závodech je přítomen lékař, záchranář, aby poskytl tu úplně první nejnutnější pomoc a v případě potřeby potom přivolán sanitní vůz. Byli jsme několikrát svědky, a to ve výjimečných případech, i příletu vrtulníku, i když zatím musím říci, a prožil jsem toho kolem parkourových závodů opravdu hodně, že to bylo bez úplně zásadních následků. Michaela Klugarová a Kasino B, dvojice, která chybovala hned v úvodu, teď jdou do té první kombinace na dlouhé stěně okolo tribuny pro diváky. Věřme tomu, že tribuny se tady na Hradíšku dnes zaplní k prasknutí a atmosféra zde bude opravdu velmi příjemná, hodně sportovně nabitá v rámci velké ceny, která by měla odstartovat s úderem 14. hodiny a 30. minuty. A jak už jsme říkali dnes v úvodu, tak na startovní listině je více než 52, takže opravdu početné startovní pole, když do finále postoupí elitní desítka, každopádně všichni, kteří dokončí základní parkour bez chyby. Ale to hodně předbíhám, to je až nedělní odpoledne. Dvojice v cíli, čas 75,37 sekundy, celkem mají na svém kontě 8 trestných bodů. Matouš Kořínek a Faust van de Wellington, to je 24. startující dvojice, reprezentují stáj a Nový dvůr. Matouš Kořínek, také velezkušený jezdec, a to nejen v rámci této juniorské série,
On letos slaví 17. narozeniny, takže ještě příští rok se může představit divákům v rámci Czech Junior Cupu. Ale hlavně je to jezdec, který už i v loňském roce vlétl do té loni nově vzniklé série pro jezdce do 25 let. Představí se v soutěži i dnes. No. Ale hlavně se Matouš Kořínek představí i v rámci dnešní velké ceny, takže zkušenosti sbírá, dá se říci, plnou parou. Kořínek a Faust van de Wellington, což je Valach, belgický, rozený v roce 2005 po Eurocommerce Washington, matka po Randel Z. Zatím jdou parkourem bez chyby, v cestě už jim stojí pouze jedna překážka, no vypadá to, že by to mohlo vyjít. Na poslední překážce s velkým štěstím, nicméně dvojice dokončila sice na překážkách bez chyby, ale je tam jedno velikánské, ale čas je 83.04 a tím pádem mají na své kontě dva trestné body za čas, které jim zavírají cestu do dnešního rozeskakování, tak to je škoda. Arianzo a Sára Domalová, 25. dvojice, která odstartuje ve finále Czech Junior Cupu v rámci volinské velké ceny. Dvojice reprezentující sportovní stáž volem. Tak to je škoda. Matouš Kořínek došel bez chyby, ale jak jsme říkali, boj s časem je neúprosný, nekompromisní. Časomíra, fotobuňky jsou velmi přesné a jsou samozřejmě součástí každého parkouru. Takže Matouš Kořínek se nepodívá do dnešního rozeskakování, ale jak jsme říkali, pro něj tím zásadním startem dnešního dne bude každopádně účast ve velké ceně. To je zkušenost, dá se říci, k nezaplacení. Dnešní velká cena jednohvězdové T, tedy výška překážek 145 cm. Teď jsme viděli to vyskočení z kombinace Sary Doubalové s trochou komplikací. Zatím dvě chyby na kontě této dvojice, která už směřuje k cílové linii. Druhá kombinace bez problémů, poznání lépe než ta kombinace první. A teď už závěrečný obrat. A 12 trestných bodů a čas 74-88. Výsledek zapsaný dvojice Arianzo a Sára Doubalová. Toska 4 a Nicole Janatová, to je další startující dvojice, reprezentují sportovní stáj Slečka. Zatím stále pět bezchybných, takže se nám nijak nerozrůstá startovní listina pro rozeskakování, i když do konce základní části zbývá ještě 22 dvojic, takže každopádně ještě uvidíme bezchybné výkony, ale jak je vidět, tak stavitelské duo Jan Šíma a Václav Drbal připravili obtížný, ale velmi korektní parkour, to musíme přiznat. Sice vidíme chyby, ale ne žádné katastrofy, nevidíme žádné zásadní bodové příděly, je to o chybě o dvou, výjimečně se objeví 12 na výsledkové tabuli, takže to samozřejmě je velmi dobrá vizitka pro stavitele parkouru, kteří velmi pozorně sledují dění v aréně a samozřejmě si vyhodnocují sami pro sebe, jak odhadli startovní pole. To je vždy asi to nejtěžší, odhadnout startovní pole, jakou obtížnost nastavit, aby soutěž byla korektní a aby nebyly dvojice, které přivezou opravdu velké bodové příděly, na druhou stranu, aby nebyla celá startovní listina bez chyby.
Čas je 65,13 sekundy, po 4 chybách má dvojice na kontě 16 trestných bodů. Jezdecký klub Sedmička reprezentuje 27. dvojice ve startovní listině Josefína Kotoučová a Aragon 2. Josefína Kotoučová a Aragon 2 odstartovali, jsou u trojky, zatím bez zaváhání. No a Aragon 2, to je valach velmi známý českého publiku. Vídali jsme ho v sedle s Martinem Štorkánem, vídali jsme ho v sedle i s Ladislavem Arientem. V těchto týdnech a měsících tedy sportovním partnerem Josefíny Kotoučové. Je to valach německého chovu, rozený v roce 2001 po Araconit, matka po Pikant. Dvojice zatím s jednou chybou, i když s komplikacemi, kdy jsme viděli takové předběhnutí sama sebe, tak říkajíc. Druhá kombinace. A další pán, který postihl dvojici Aragon 2 a Josefína Kotoučová, teď je otázka, zda pán byl za cílem, anebo ne. Pán byl za cílem, takže dvojice je klasifikována čas 73-94 a na kontě mají 4 trestné body. Musíme počkat, až bude Aragon odchycen. Poté budeme pokračovat startovní listinou. Za malou chvíli odstartuje Kateřina Kučerová, dále pak Veronika Vacková, Lenka Hezmanová, Johana Žižáková, Linda Portichová a Tomáš Pršek. To jsou další startující jezdci. Teď už Aragon a Josefína Kotoučová opouští arénu. Jezdkyně vypadá, že je v pořádku, se jí usmívá a zpytuje svědomí, jak k tomu mohlo dojít. Jdeme dál. Tipex Abrant a Kateřina Kučerová reprezentují tým Jump for Joy a je to 28. dvojice ve startovní listině. Kateřina Kučerová patří také k těm veleskušeným jezdcům v této věkové kategorii. Letos 18 letá, takže pro ní je to poslední sezóna v rámci juniorské série Czech Junior Cup. Od příštího roku už pouze 25 a nebo samozřejmě velké ceny. Sledujeme jezdkyni, která má splněnou kvalifikaci na šamorínské mistrovství Evropy. Také zkušenosti velmi pravidelně sbírá v zahraničí. Ale i Timpex Abrant a Kateřina Kučerová jsou dvojicí, která zůstane dnes za branami rozeskakování. Už mají na kontě 8 trestných bodů. Druhá chyba na obsedu s číslem 7. Ta první byla po zastavení u čtyřky hned v úvodu. Teď druhá kombinace. Zeď na dlouhé stěně, no a poslední oxer s číslem 11.
Čas je neúprostný, je 85-58, připisuje dvojici další dva trestné body, celkem jich mají na kontě 3-10. A je tu Cancuna Veronika Lacková, dvojice reprezentující stáji Vacek je bělá pod bezdězem. Sledujeme tradičně velmi stylovou dvojici Cancuna Veronika Vacková. Prokázali to i tady v Hradíšku, když v jednom z oddělení stylové kvalifikace zvítězili s rekordní známkou 9,6. Takže opravdu se hodně líbili Janu Šímovi, který zde plnil roli stylového komisaře. A musíme přiznat, že byl nekompromisní v některých případech. Veronika Vacková letos 17-letá jeskyně, takže jí se brány Czech Junior Cup otevřou i v příštím roce. V minulosti ještě v dětské kategorii slavila titul mistra České republiky. Prvé druhá dvojice z té vyšší věkové kategorie, která dokončila bez chyby a zatím se tak na startovní listinu rozeskakování. Čas byl 76,70 a bez chyby máme zatím 6. Uzavíráme třetí desítku startovní listiny a to dvojici Svičic Kolinarová a Lenka Heřmanová. Lenka Heřmanová v loňském roce na čtvrtém místě žebříčku v konečném účtování měla na kontě 94 bodů, takže také patří k těm zkušeným jezdcům juniorské série. Letos to je, pokud se nemýlím, pro ní první start. V Junior Cupu vynechávala jak Brno, tak Ostravu, ale Hradíško to už si už nenechala. Pokládám, že odstartuje i za 14 dnů ve velké ceně Litovišly. Ale ani pro ní dnes nebude otevřena branka do rozeskakování, protože už má na kontě společně s Klisnou Korina 4 trestné body. Korina je Klisna plemene český teplokrevník, rozená v roce 2002 po Korzár. Matka po Admetos. Alenka Heřmanová už se představila i v té sérii pro jezdce do 25 let. Škoda spolné chyby, která zavírá dveře dál svinčické dvojici Korina a Lenka Heřmanová. Čas základního pardonu je 70,93 setiny sekundy. Vracíme se na chvilku do Týrovských vod, odstartuje Solaví a Johana Žižáková. Johana Žižáková, starší ze sestr Žižákových, letos 18 letá, takže také prožívá poslední rok této juniorské sérii. Selaví Klisna německého chovu, rozená v roce 2003 po Karete Lobé, matka po Koriano. Jak už jsme říkali, reprezentuje farmu Ptírov. Jejím trenérem je Dan Voxa. Sledovali jsme v dnešním finále i mladší sestru Viktorii. Ta dokončila s Valachem Sherry Blue bez chyby a figuruje tedy mezi těmi, které půjdou do rozeskakování. Což je samozřejmě výzva, hozená rukavice v takové té sesterské rivalitě.
Takže i Johana by velmi ráda dokončila bez chyby, ale jako bych to zakřikl, bohužel chyba na osmičce jí zavře cestu dál. Škoda, chyby na diagonále zatížila konto dvojice čtyřmi trestnými body a samozřejmě nepustí do dnešního rozeskakování. Čas byl 77,9 sekundy. Pontevino, GD, Aleta Mortychová mají zvoněno, otevírá se jim opravdu prostuděná a v tuto chvíli už i vyhřátá Hradišťská arena. Dvojice reprezentuje stáj opatrný Hořovice. Dnes nás čeká opravdu velké teplo. Uvidíme, jak to budou snášet jezdci, ale hlavně i koně, protože ten teplotní výkyv v rámci 4 závodních dní je hodně velký. Od teplot někde okolo 10 stupňů se dostáváme do tropické třicítky a to samozřejmě poznamená výkon jezdců i koní. Teď je Linda Portychová a Pontevino GD. Zatím jdou parkourem bez chyby v poměrně svižném tempu. Jsme viděli několikrát komplikace s časem, takže jestli vědí, že musí dodržet to stanovené tempo 350 metrů za minutu. Ten stanovený čas je vždy o tom, že stavitel parkouru změří délku dráhy a podle tabulek a přepočtu právě dle stanoveného tempa se dostává k hodnotě stanoveného času, do kterého se dvojice musí každopádně vejít. V případě, že ne, tak je penalizována v základním parkouru trestným bodem za každé 4 vteřiny přes čas. V rámci rozeskakování je to bod za každou vteřinu. Jedna chyba a čas 72-67. Výsledek zapsaný hořovické dvojici Pontevino a Linda Portychová. Kolbiští vystřídá Tomáš Plšek a Anky, tedy dvojice reprezentující stáj Equileus Praha. Zatím máme stále 6 bezchybných. A dokonce základní části nám přidá posledních 15 dvojiců. No, avizoval jsem, že bychom mohli mít 10 bezchybných do rozeskakování, stále to samozřejmě je reálné, je to ve hře, ale jak je vidět, tak obtížnost dvouhvězdového S už je situace, která některým dvojicím připisuje chyby, i když, jak jsme říkali, nevozí žádné nesmyslné výsledky, je to o chybě o dvou a to je optimálně nastavené síto startovní listiny od stavitele parkouru. Tomáš Plšek a Anky. Zatím za prvou kombinací, zatím bez chyby. Anky a Krista plemene český teplokrevník, rozená v roce 2005 po Edmonton Z, matka po Topaz. A opět smolná chyba, ta diagonála 7-8, to bychom mohli označit jako za místo, kde těch chyb vydáme nejvíc. Po dvou chybách 8 trestných bodů a čas byl 70-51. Hřebčík Suchá reprezentuje 34. dvojice ve startovní listině Elliot 5 a Denisa Menšíková. Denisa Menšíková, ta brala plný bodový příděl 20 bodů v Brně, přitom můžeme říct letos zahajovací mítingu. Nestartovala v Ostravě a přijela pozvání až sem do Hradíška. Samozřejmě se představí i divákům za 14 dnů, vlastně při domácí velké ceně, při velké ceně v Litomyšli. Denisa Menšíková letos 18 letá, takže i pro ní je to poslední sezóna mezi juniory v rámci Czech Junior Cupu.
v loňském roce figurovala na 11. místě žebříčku, když nazbírala celkem 78 bodů. Bod ztrácela na Sáru Finsterle, takže dámy k sobě mají opravdu velmi blízko, a to nejen krajově, ale i v rámci bodových přídělů Czech Junior Cupu za sezónu 2016. Ale i pro tuto dvojici zůstane zavřeno dnešní rozeskakování, a to je velká škoda. To je velká škoda, teď už 8 trestných bodů po dvou chybách a točí do té závěrečné pasáže, druhá kombinace. Zapisujeme čas 74-99, po dvou chybách má dvojice na kontě 8 trestných bodů a dnešní finále pro ně končí. Alo, alo a Petr Dajbík. A dvojice, která odstartuje jako 35. Petr Dajbík, ten už startoval s Dumolem, ale přivezl 8 trestných bodů, takže druhý pokus o účast dnešního rozeskakování. Alo, alo, Valach holandského chovu, rozený v roce 2005 po Padinus, matka po Jasper, no a to Valach, kterého jsme vídali pravidelně v sedle s Josefem Pařenicou. Teď už ale od loňského roku v péči letos 18-letého Petra Dajbicha. Jak je vidět, tak opravdu to startovní pole Czech Junior Cupu příštím roce opustí celá plejáda velmi úspěšných jezdců, a to nejen na české, ale na té evropské scéně. No a Petr Dajbík ani na podruhé se neprobojuje bezchybným výkonem v základní části do rozeskakování. Možná trochu zklamání pro tohoto plzeňského jezdce, který se možná trochu viděl jednou nohou na startovní listině té dramatické koncovky, kde zatím figuruje pouze 6 dvojic. Rozená v roce 2009 v Německu po Lordanos, matka po Zeus. Opět se dívám do svých poznámek. Z té vyšší věkové kategorie pouze dvě dvojice byly bezchybné. Sára Finsterle, která se nám představí za malou chvíli, ještě v sedle Elektry 3, no a před, řekněme, 5-7 koňmi to byla Veronika Vacková a Cancún. Jinak všechny dvojice chybovaly, i když musíme říci na druhou stranu, že nejfrekventovanějším výsledkem jsou 4 trestné body po jedné chybě, což je opravdu skvělá vizitka tohoto startovního pole. Komplikace v té druhé kombinaci, neodskočení, poboření překážky, takže to, co jsme zmiňovali v rámci našich přímých přenosů již několikrát, a vypadá to, že gestikulace jeskyně říká, že vzdala, pokud jsem dobře pochopil. Jeskyně vzdala další pokračování. Posouváme za startovní listinou až k 38. pozici, kde figuruje Sára Finsterle a Elektra 3.
takže dvojice Barbák stáje Klamožu a Sára Finsterle, ta patří mezi to duo bezchybných ve vyšší věkové kategorii, když startovala s Venecí a zapsala se po bezchybném výkonu na startovní listinu o zeskakování dnešního juniorského finále, které bude bezprostředně následovat po základní části, ve které se nám představí ještě 10 dvojic. Zatím 6 bezchybných, uvidíme, zda se doplní desítka, kterou sledovali do finále, nebo pro zeskakování top 10 této startovní listiny. Nechme se překvapit, teď je vše upraveno, startuje Elektra 3 a v jejím sedle Sára Finsterle. Tak bude z toho druhá jízdenka pro východočeskou jeskyni Sáru Finsterle. Uvidíme, nechme se překvapit, čeká na ně základní parkour juniorského finále, kterým už jeskyně jednou bezchybně prošla, takže zná jeho nástrahy. Jak je vidět, tak Sára má starosti s Elektrou a bohužel ta neposednost. Plodí chyby, teď už dvě, takže Sára Finsterle bude mít pouze jednoho koně pro zeskakování a stále máme tedy 6 bezchybných. Jeskyně má plné ruce práce, aby Elektru zvládla. Zjevně elektricky nabitá Elektra 3. Po dvou chybách 8 trestných bodů, čas 75,37 setin sekundy. 39. startovní pořadí patří litomyšlské dvojici, Barbák stáje Manon, Jolie Defy a Jiří Skřivat. A Jiří Skřivan tradičně velmi stylový jezdec, i když tady Radíšku se mu zatím příliš nedařilo, no a jak je vidět, tak ani tento start nebude řazen mezi ty veleúspěšné po dvou překážkách, dvě chyby, 8 trestných bodů. Chvíle dvojice postupuje dál parkourem bez chyby, takže takový nešťastný úvod, nešťastný vstup do základní části dnešního finále. Ale samozřejmě i tyto chyby se počítají a i tyto chyby zavírají dvířka do rozeskakování. Škoda toho úvodu, kde si dvojice připsala po dvou chybách 8 trestných bodů, čas je 70-57. A je tu poslední dvojice z té vyšší věkové kategorie, 16-18 let. Nikol Janatová a Dublin Z. Reprezentují sportovní stáj Sprčka.
Viděli jsme zastavení u jedné z překážek, takže dvojice už má na kontě 4 trestné body. Takže z té vyšší věkové kategorie postoupí do rozeskakování pouze 2 dvojice. Sára Finsterle a Venecia, Veronika Vacková a Cancun. Ostatní budou tedy z té kategorie nižší. 12 až 15 let. Jestkyně vzdala další pokračování. Technický personál překážku opraví, uvede ji do původního stavu a jdeme až kamy dolů, ano, vracíme se do té nižší věkové kategorie 12 až 15 let, kde se nám jako první představí Tereza Svobodová a Terry Z. Jeskyně, která otevírala celé dnešní finále, sklisnou sympatie S a dokončili bez chyby, takže Tereza Svobodová už jednu jízdenku do dnešního rozeskakování má. Půjde tedy do boje o druhou. Dále odstartuje Markéta Míková, Eliška Astrodová, Natálie Kovářová, Anna Halebrantová, Anna Ladinová a jako poslední půjde Viktorie Žižáková a Ramona 1. To je zbytek startovní listiny základní části dnešního juniorského finále. Zatím máme 6 bezchybných, které půjdou do rozeskakování. Čekáme na znamení, že je vše opraveno. A hlavně upraveno, jak jsme říkali, jdeme zpět na výšku 120 cm, která je určená pro věkovou hranici 12 až 15 let. V aréně vše upraveno, takže startuje Tericet a Tereza Svobodová. A to mi poradí 1.40. My jsme tedy zpět na 120 cm a startuje Tereza Svobodová. Dvojice za prvou kombinací, zatím bez zaváhání. Takže to vypadá, že by Tereza Svobodová mohla mít 2 koně v dnešním rozeskakování. A škoda, škoda, zastavení u zdi. U předposlední překážky kurzu, ta je škoda. Tím pádem má dvojice na kontě už 4 trestné body, které ji nepustí dál. Výsledný čas 88,32 sekundy, dvojice má na kontě 7 trestných bodů. A 42. dvojice v aréně Mělnicích barvách Radek a Markéta Míková.
I Markéta Pitová startovala s Papájou. Markéta Miková v loňském roce na děleném třetím místě žebříčku s Anou Lany Novak a Terezou Vysoudilovou, když nazbírali schodních 87 bodů. V tuto chvíli pro ní poslední šance probojovat se do rozeskakování. K tomu je potřeba splnit dvě základní podmínky, nechybovat, nemít na kontě žádné trestné body a dokončit samozřejmě ve stanoveném čase, který je 78 vteřin. Bezchybná Markéta Miková, tentokrát se hřebce v Radek, v čase 71.09, no a je to sedmá dvojice, která půjde do rozeskakování. Konkyra a Eliška Asmedlová, další z dělnických dvojic, které startují v dnešním finále Czech Junior Cupu. I Eliška Asmedlová už startovala dnes ve finále, a to s Lachem Laurus 1, ale bohužel přivezli 12 trestných bodů, takže také pokus o reparát, o probojování se na startovní listinu rozeskakování. Eliška Snedlová vlétla do juniorské série v loňském roce. Kdy bodovala čtyřikrát a figurovala na 11. místě konečného účtování, konečného žebříčku po olomouckém dílu. Teď to vypadalo velmi nebezpečně, už to zavánělo dalším pádem a naštěstí to Eliška Snedlová seděla, zůstala, sedle, pokračuje dál, ale má na kontě chybu a tím pádem se nepodívá do dnešního rozeskakování. Stále tedy 7 bezchybných. Ovšem desítka je stále ještě ve hře, jelikož se nám představí poslední 4 dvojice. Čas 73-74 a jedna chyba, tedy 4 trestné body. Stájící, kde reprezentuje Kvinara Natálie Kovářová, 44. dvojice ve startovní listině. I tato listině se představila v dnešním finále. Ale pokud svojí zdenku do rozkakování.
Jedna chyba tedy 4 trestné body a čas 63.90. Dvojice Kvinara a Natálie Kovářová. Kolbiští vystřídá Anna Helebrantová a Kolbí centr reprezentují stáj LH Praha. I pro Annu Helebrantovou druhý pokus o probojování se na startovní listinu o zeskakování. Při svém úvodním startu zapsala 4 trestné body. Také tradičně velmi stylová Anna Helebrantová. Uvidíme, zase jí podaří na druhý pokus probojovat mezi bezchybnou elitu startovní listiny dnešního juniorského finále. Dnes je to finále první, ale v rámci kolínské velké ceny finále druhé, protože v letošním roce se do sobotního programu posunulo finále Amateur Tour. To jsme sledovali v rámci včerejšího programu. Pro sezónu 2017 byla do nedělního programu zařazena soutěž pro jezdce do 25 let, u 25, takže ta nás čeká dnes od 12. hodiny. No a potom vrcholem celého mítinku bude tolikrát zmiňovaná kolínská velká cena, která nám s největší pravděpodobností poskytne skvělou sportovní podívanou, protože v základní části je na startovní listině více než 50 dvojic. Dvojice v cíli bohužel také s chybou, takže nerozšíří startovní listinu o zeskakování. Mají na kontě 4 trestné body a čas 76,38 sekundy. Je tu předposlední dvojice základní části dnešního juniorského finále v marianovických barvách Taveta HS a Anna Laninovak, která dokončila s Kristou Lovatrenč při svém prvním vystoupení v dnešním finále bez chyby a řadí se tak na startovní listinu pro zeskakování. Tradičně velmi rychlá dvojice, Taveta HS a Anna Laninovak, ale vidíte, dnes bezchybní nebudou, takže také pouze jedna jízdenka pro tuto vele zkušenou mladou jeskyni, letos 15-letou. Sledujeme dvojici, která se představila i v rámci loňského olomouckého finále této juniorské série. Trochu smolná chyba v úvodu tohoto parkouru, ten další průběh už je bezproblémový a hodně svižný. Jsme ale zvyklí u Tavety a škoda. Zastavení u druhé kombinace, takže další trestné body, samozřejmě časová ztráta, i když to bude bez časové penalizace, kterou jsme zmiňovali při pobožení překážky, nicméně samozřejmě ten čas strávený opakovaným nájezdem je neúprosný a je přitěžující. A i na podruhé. Jeskyně vzdala další pokračování. No a je tu poslední dvojice, Ramona Jedna a Viktorie Žižáková. Dvojice v pírovských barvách a uzavře základní část dnešního finále Czech Junior Cupu. No a máme 7 bezchybných. Maximálně jich tedy bude 8. Zda ano anebo ne, dozvíme se přibližně za 1 minutu, až dokončí základní parkour poslední dvojice. Takže nikterak početné startovní pole do rozeskakování, jak je vidět opravdu ta obtížnost, kterou zvolil Václav Drbal a Jan Číma, je na té vyšší hranici, ale už jsme to zmiňovali, parkour velmi korektní, nejfrekventovanější výsledkem jedna chyba, tedy 4 trestné body. No a je to jasné, víc jich nebude, 7 dvojic, které půjdou. Sedm bezchybných, které se poperou o příčky nejvyšší v rámci
kolínského finále Czech Junior Cupu za malou chvíli. Teď ještě dojíždí základní parkour Viktorie Žižáková a Ramona 1. Čas je velmi dobrý, 69-01, ale bohužel po chybě 4 trestné body a tím pádem stop pro účast v dnešním rozeskakování. Je to jasné, 7 dvojic dokončilo bez chyby. V jakém pořadí budou startovat? První půjde Tereza Svobodová a Sympatie S, dále pak Anna Lani Novak a Lola Trench. Třetí v pořadí Viktorie Žižáková a Šeržlu. Čtvrtá dvojice, to bude Lenka Slavíčková a Helix van Hetnetehof. Poté půjdeme do té vyšší věkové kategorie, tam byly bez chyby dvojice, takže první z nich Sára Finstrl a Venecia 1, druhá potom Cancún a Veronika Vacková. No a vrátíme se pro poslední bez chyby dvojici do věkové hranice 12 až 15 let, Radek a Markéta Miková. To je kompletní startovní listina. Podívejme se také na překážky, na kterých se rozeskakování pojede. 12, 1, 2, 4, 5A, 5B a 13. 13 to je 11 obráceně, to byla poslední překážka základní části. 12 to je, pokud se dobře dívám, ano, první skok s logem Humárny Zuzí. Tady na dlouhé stěně, z mého pohledu, může rozhodčí na pravé straně koupiště. Takže ještě jednou 12, 1, 2, 4, 5, A, B a 13. Vše je připraveno. Tereza Svobodová a Sympatie S. Takže pojďme do rozhodujících bojů v rámci dnešního finále Czech Junior Cupu. Ještě jednou trasa 12, 1, 2, 4, 5, A, B a 13. Takže začínáme překážku, která nebyla v základním kurzu. Kolmý skok s číslem 12. Poté dvojice točí na levou ruku, na jedničku, ze které je aktuálně Oxer. 1, 2, na pravou ruku, na čtyřku. Poměrně dlouhé cválání na tento kolmý skok. A tam se ale rodí chyba pro zahajovací dvojici. No, kombinace 5AB, to je ta první kombinace ze základní části, s logem Mercedes-Benz a dlouhé cválání na poslední překážku, což je 11 obráceně. Jedna chyba a čas 41.75, to je výsledek zahajovací dvojice Sympatie S a Tereza Svobodová. Jak hodně dobrý čas to je, to nám ukáže až další průběh tohoto rozeskakování. Do arény vstoupila Marianovická dvojice, Lola Trench a Anna Laninová. Už jsme to říkali, že tato jeskyně bývá tradičně velmi rychlá v kolbišti, takže ten čas by neměl být pro ní problém, ale samozřejmě je to o chybách. Ideálně dokončit bez trestných bodů a zabojovat časem. Uvidíme vstup velmi dobrý, velmi svižný. A teď to místo, kde se dá zkrátit, ano, dá se trojka podjet, to právě zvolila Anna Laninovák. Tady chybovala ale zahajovací dvojice, tato ne, takže postupuje dál parkourem, kombinace a potom poměrně dlouhé cválání na poslední překážku. To je takový chyták odstavitele, to dlouhé cválání, tam je potřeba v závěru hodně zkoncentrovat síly a, jak říkají, jestli nezbláznit se. První nula v rámci rozeskakování a skvělý čas. 36,56 setin sekundy. Samozřejmě Lola Trench a Anna Laninovák vedou průběžné pořadí. Je tu ale Šeršlu a Viktorie Žižáková. Třetí z této elitní sedmičky, které dokončily základní parkour bez chyby. Mají zvoněno. Arena se jim otevírá. No, troufnu si odhadovat, že čas dvojice, kterou jsme sledovali, se bude velmi špatně dohánět.
Anna Lany Novák bývá opravdu hodně rychlá, ona se nebojí rychlosti. No a vidíte, chyba hned v úvodu, takže Viktorie Žižáková o příčku nejvyšší bojovat nebude, nicméně ale v boji, nebo v hledáčku jsou stále stupně vítězů. Tam se klidně tato jeskyně může podívat, také volí ten zkrácený obrat pod trojkou, aby ušetřila nějakou tu desetinku sekundy, pokračuje dál, čtyřka bez chyby, teď kombinace s logem Mercedes-Benz. Dvojce chybovala a čas má 38,56 sekundy, na kontě mají 4 trestné body. Opět Marianovický trest v aréně, Helix van het Nettehof a v sedle Lenka Slavíčková. Elitní čas je zatím 36,56. S touto hodnotou jde do boje Lenka Slavíčková. Ale jak jsem říkal, ten čas Lany Novák byl opravdu hodně, hodně dobrý, tempo hodně svižné. Vedoucí jeskyně už stojí na opracovišti, sleduje dění v aréně, co tam se odehrává, zda se dnes vyšvihne na stupínek nejvyšší, zda okusí i z brusu nové stupně vítězů, které jsou připraveny právě pro sezónu 2017, pro 16. pohárový ročník. Tato dvojice opatrnější v nájezdu na čtyřku, objela jednu z překážek, takže ztratila čas samozřejmě, ale je bez chyby. To znamená, že volí takovou tu, řekněme, opatrnější variantu na jistotu, aby přišla bez chyby a řekla si tak zcela jasně a srozumitelně o stupně vítězů. Druhé místo průběžného pořadí po bezchybném rozeskakování v čase 42.50 patří Marianovické dvojici Helix van het Nettehof a Lenka Slavíčková. No a překážky jdou nahoru, protože je to handicap, což samozřejmě platí i pro rozeskakování, takže je třeba upravit výšku překážek a za malou chvíli odstartuje Sára Finsterle a Venecia 1, dvojice, která také chtějí být kolbiště hodně rychlá, stejně jako Anna Lany Novák a Lola Trenč. No a po ní z té věkové kategorie 16 až 18 let půjde ještě Veronika Vacková a Kanku, abychom se následně vrátili zpět do té nižší věkové kategorie pro Markétu Mikovou. Nechme si kvůli zvapit, jak to dopadne, zatím elitní čas 36,56 setin sekundy, čas i dle projevu volbišti velmi dobrý, to bylo hodně svižné. A samozřejmě to ale velmi dobře ví další startující, Sára Finsterle, jak jsem říkal, také umí být. Kolbišti hodně rychlá, určitě kde jsou ty skulinky, kde se dá zkrátit, získat nějaká ta desetinka sekundy. Tento parkour skýtá několik možností zkrácení a zabojování s elitním časem 36,56. To je kombinace čísel, která momentálně zkuší Sáry Finsterle. Vše je připraveno, je zvoněno, startuje Venecia 1 a Sára Finsterle. Tak teď jsem sám zvědav, jak s touto hozenou rukavicí naloží tato opravdu zkušená jeskyně. Ta s parkourem této obtížnosti nemá problém, ale samozřejmě ta chyba se narodí velmi snadno, stačí malinkaté zaváhání, nepozornost. Malinkatá chyba v nájezdu a bariéra padne k zemi. Samozřejmě hned to připíše dvojici 4 trestné body. Teď ale je ta opatrnější varianta, i když poměrně rychlého nájezdu, tak uvidíme, jak to bude s časem. Zatím stále platí 36,56. Sára hodně pospíchá. Kombinace a poslední překážka. No, ne, stačit to nebude. Yeah.
Sára Finsterle a Venecia 1 jsou dvojící ve skvnu, ale ten čas je 39,88 sekundy, což stačí na druhé místo průběžného pořadí, takže stále vede Anna Hlinovák a Lova Trenčuk. Ještě odstartují jedny dvojice, v tu chvíli ta nejstylovější ze včerejška, celkové hodnocení 9,6. Cancún a Veronika Lacková znájí Vacek Bělá pod Bezdězem. Jak hodně se odváží pospíchat Veronika Lacková, to se nechme překvapit a už ani nemusíme, protože chybovali hned v úvodu na jedničce, takže Anna Hlinovák stále vede a maximálně bude druhá. A to by jim musela předhonit Markéta Míková a Radek. Také opatrnější varianta nájezdu okolo trojky na čtyřku. Dvojice v cíli po jedné chvíli hned v úvodu na jedničce, takže mají na kontě 4 trestné body, čas byl 44:52. No a je tu poslední dvojice, užívají německé barvy Radek a Markéta Míková. Aby zvítězili, tak nesmí chybovat a maximální čas může být 36:55, protože stále vede Anna Hlinovák a Lola Trenč časem 36:56. To ale samozřejmě Markéta velmi dobře ví, jaká je tajenka. To rozuzlení zhruba za jednu minutu. Překážky jsou sníženy, takže může startovat poslední dvojice Radek a Markéta Míková. Tajenka je jasná, boj s časem 36:56. To by ale Markéta musela ještě přitlačit na pilu, přeci jenom. I když to není pomalé, to v žádném případě. Zatím je to bez chyby, teď je to místo, ne. Objela trojku a tady ztratila, každopádně toto dohnat v tom dalším pokračování už bude asi velký problém. Markéta Míková a Radek jsou dvojící bezchybnou, ten čas je 39:33. No a pokud se já dobře dívám do svých poznámek, tak to stačí na druhé místo. Ano, druhé místo konečného pořadí. Dámy a pánové, dobojováno v dnešním finále Czech Junior Cupu, dekorována bude kompletní, můžeme říci, finálová sedmička. Všichni účastníci rozeskakování budou zváni ke slavnostnímu dekorování. Pokračujte s inteligentním společníkem. Mercedes-Benz třídy E. Na viděnou při dalších závodech českého skokového poháru se těší Czech Equestrian Team, sponzor pořadu. Sponzorem tohoto pořadu je Česká jezdecká federace, zastřešující organizace jezdeckého sportu v České republice. www.cjf.cz